Milí diváci, ve vysílání televize Slovácko je čas na magazín Regiony. Vítám vás u jeho sledování. Před rokem byl s vojenskými poctami pohřben hrdina druhé světové války Vladimír Maďara. Vojenští výsadkoví veteráni si teď připomněli jeho památku na Velehradském hřbitově. Právě před rokem se ve Velehradské bazilice uskutečnil pohřeb Vladimíra Maďary, velké osobnosti československé armády, který se během druhé světové války rozhodl nepřihlížet okupaci naší země a stal se členem odbojové organizace Obrana národa. V roce 1940 musel z vlasti uprchnout, přičemž se po mnohých peripetiích připojil k parašutistům působícím v britské armádě. Tady účastníkům zvláštních operací připravoval výstroj a výzbroj. Setkal se tak například i s členy slavného antropoidu. A i když válka skončila, on musel po návratu do vlasti bojovat dál s novým režimem, který na válečné hrdiny hleděl úplně jinou optikou. Teprve po revoluci byl pan Maďara plně rehabilitován a byla mu vrácena všechna jeho vyznamenání. Na vzácného člověka, který život zasvětil pravdě a boji proti útlaku, přišli na Velehradský hřbitov zavzpomínat členové zlínského klubu vojenských výsadkových veteránů. Také vdově Jindřišce Maďarové přidali pamětní list i odznak klubu. V letošním roce by Vladimír Maďara oslavil už 97. narozeniny. Byl tak posledním veteránem druhé světové války ve Zlínském kraji. Až do posledních dní se přitom věnoval literatuře faktu, aby se na docela nedávnou historii nikdy nezapomnělo. Města ze Slovácka lákala turisty na brněnském region túru. V rámci krajské expozice se představily Kunovice i Staré město. Cestovní ruch je velmi důležitou složkou ekonomiky. Nejenže pomáhá drobným živnostníkům, ale nabízí také nemálo pracovních míst. Každé město i obec se tak snaží přilákat do svého okolí co nejvíc cestovatelů. Ideální příležitostí, jak na sebe před širokou veřejností upozornit, je brněnský veletrh cestovního ruchu Region Tour. V letošním roce na něm nechyběli ani zástupci města Kunovice. Slovácko totiž vsadilo na propagaci jízdy králů, která se letos neuskuteční jen ve Vlčnově, ale také v Hluku a v Kunovice. Já jsem velmi vděčná centrále cestovního ruchu i regionu Slovácko, že jsme vytvořili krásný projekt společné prezentace všech tří jízd králů, ať už je to v Kunovicích, ve Vlčnově i v Hluku, které se letos setkávají, a teď máme možnost je tady prezentovat společně a myslím si, že je to velmi zajímavý počin. Zcela mimořádně se v květnu letošního roku setkají všichni tři hlavní protagonisté jízdy králů na poutním místě u kaple svatého Antonínka. Centrála cestovního ruchu Východní Moravy by pak měla zajistit propagaci zvyku zapsaného na seznam UNESCO i na zbývajících veletrzích doma a v zahraničí. Jízda králů tak určitě přitáhne na Slovácko obrovský počet zvědavců. Je to lákadlo nejenom pro naše turisty, ale především pro zahraniční turisty, protože jsou takoví, kteří si vybírají vyloženě památky UNESCO a zajímají je. A my jsme se také zavázali v takzvaných záchovných opatřeních, že se budeme snažit, aby jsme opravdu nejenom ten zvyk uchovali, ale abychom ho také propagovali. Své zástupce mělo na veletrhu i Staré město, které sází samozřejmě na cyklisty, přístaviště Baťova kanálu a hlavně na historii spjatou s Velkou Moravou. Určitě to památník Velké Moravy, to znamená historie Velké Moravy, a pak vlastně na tom, co bude pro nás taky velmi důležité, pracujeme právě v letošním roce, a to je ten prostor kolem nového kostela svatého Ducha, kde vlastně připravuje event centrum jako návštěvnické centrum právě pro cestovní ruch a potom rozcestí Velké Moravy, které by nějakým způsobem mělo připomínat historii Starého města, historii Velké Moravy. Starosta Bazala počítá s dokončením návštěvnického centra koncem měsíce května. V polovině prázdnin by pak mělo už plně sloužit turistům. Rozcestí Velké Moravy bude hotové před koncem roku. Na obě akce se městu daří čerpat dotace z Evropské unie. Člověk sem přichází načerpat samozřejmě propagační materiály, které jsou nesmírně důležité, aby si lidé dokázali najít, aby si je dokázali najít na sociálních sítích, na internetu a potom nějakým způsobem tu svoji prezentaci mít možnost odprezentovat. Takže já sem jdu už iž po 12. čerpat, dejme tomu, inspiraci a obráceně, jakým si způsobem si připravit, jakým způsobem prezentovat ty naše věci. Velký sál Panského dvora v Kunovicích byl o víkendu svědkem závěrečného čtvrtého turnaje Velké ceny okresu Uherské Hradiště mladých šachistů. Za šachovnice usedli hráči od 6letých až po 15leté, aby rozhodli o celkovém vítězi letošního ročníku.
Celkem 66 hráčů a hráček se účastnilo závěrečného turnaje Velké ceny okresu Uherské Hradiště v šachu mládeže. V Klání, jehož pořadatelem byl šachový oddíl Kunovice společně s městem, se představili zástupci 7 klubů. Hraje se ve dvou kategorii, mladší a starší. V mladší kategorii hrají děti 23 a mladší narození. Hraje se na 7 kol. Partie vždy trvá 2x 15 minut. I tentokrát byli favorité jasně daní. Ve starší kategorii jsou největší favorité hráči ze Starého Města, Martin Husek a Alexander Skalský, kteří určitě budou hrát o první místo. V mladší kategorii to budou asi ti zástupci z Veselí nad Moravou, Tomáš Skalka a Emilie Tomšicová. V mladší kategorii udělal všem čáru přes rozpočet 8letý Vlastimil Babula ze Starého Města, který dokázal, že jablko nepadá daleko od stromu. Jeho otec je totiž mezinárodní šachový velmistr a dvojnásobný mistr České republiky. Vlastimil Babula mladší v Kunovicích vyhrál 7 partií a po právu se proto radoval z vítězství. Na druhém místě v této kategorii skončila Emilie Tomšicová z Veselí nad Moravou a třetí byl Michal Pavlínek z Boršic. Také ve starší kategorii došlo k překvapení, když si po velmi dobrém výkonu vybojoval první místo Michal Skalka z Veselí nad Moravou, a to před dvojicí favoritů ze Starého Města Alexandrem Skalským a Martinem Hůskem. Sobotní turnajové prvenství Michala Skalky pro něj znamenalo také celkové vítězství v letošní Velké ceně okresu Uherské Hradiště ve starší kategorii. Mezi mladšími si cenu za první místo odvezla do Veselí nad Moravou Emílie Tomšicová. Letošní Velká cena mladých šachistů opět ukázala, že náročná strategická hra mezi mladými na popularitě nestrácí. Takže o budoucnost šachu nejen okresu Uherské Hradiště se tak není třeba obávat. V Zlínském kraji jsme na tom asi tak jedni z nejlepších, co se týče počtu v celé republice. Co se týče výkonnostně, tak teď máme takové spíše trošku horší období po výborných výsledcích před 5-6 let, kdy vlastně hráči z Boršic, Starého Města, Zlína patřili mezi extraligovou špičku. Tak teďka v současnosti jsme spíše na té ligové úrovni a v extralize nemáme žádné družstvo. Město Kunovice začalo plesovou sezonu. V letošním roce nabídlo návštěvníkům atmosféru 30. let minulého století. Plesem města je každoročně zahájena kulturní sezóna Kunovic. Zdejší sportovní hala se pro tuto příležitost převleče do speciálních textilií, které z plochy určené na nejrůznější sportovní aktivity vytvoří velký taneční sál. Příjemnou plesovou atmosféru pomáhá městu vytvářet zlínský orchestr Kopélia, který zahraje klasický valčík, skočnou polku i jemné taneční melodie. Město se navíc každoročně snaží své návštěvníky trochu překvapit. Letos vsadilo na exkurzi do historie. Letos jsme se trošku vrátili do 30. let a jenom tak mírně, jenom tak zaspomínáme v mezerách průvodním slovem, ale také tady mohou návštěvníci vidět přetančení swingu, které se až tak často nevidí. Rychlé swingové kroky předvedly moderátorky večera i profesionálové, kteří do Kunovic přijeli až z Ostravy. Před tančení ale obstaralo místní taneční klub Rokaso. Tak jak to v jedné písni se říká, nový rok je s nám přišel, v němž každý má být vesel, radujme se, veselme se, tak se radujeme, veselíme a doufám, že nám tady bude spolu příjemně, tak aby jsme si s Oldřichem Domým mohli říct, jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Ples v Kunovicích nabízí každoročně bohatou tombolu i kvalitní občerstvení. Na návštěvnících už je tak opravdu jen a jen dobrá nálada a taneční kroky. Město se ještě chystá na ples rodičovský, šibřinky, které pořádají zdejší sportovci, a v neposlední řadě na trochu netradiční dětský ples, který se uskuteční v březnu. To byl tedy dnešní magazín Regiony. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou u našich dalších pořadů.